Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na pětním aktu v uctění padlých ve Slovenské národní povstání roku 1944. Nejprve bych přivítal pana magistra Jiřího Kobzu, pana Josefa Stámu, paní Moniku Pilony, pana plukovníka Emila Kulchánka. Dovolil bych si přivítat i pana Pitína, poslední naše lidické dítě. A nyní bych vás požádal o položení květinových darů. Dámy a pánové, já vám děkuji a nyní bychom minutou ticha uctili památku všech padlých ve Slovenské národní povstání. Dámy a pánové, já vám děkuji za účast na tomto setkání. Na závěr ještě poprosím našeho praporečníka Honzura Vaše, děkuji. A na závěr zazní hymny, slovenská a česká, ne,
tím bychom naše setkání ukončili. Co? Ještě jednou vám děkuji a těším se na příští setkání.